Andělé všude, kam se podíváte. Taková byla letošní předvánoční výstava v Prušánkách. Pravidelně jednou za 2 roky ve zdejším kulturním domě pořádají ženy ze Svazu seniorů. Na naší schůzi, kterou míváme vlastně my pravidelně každý měsíc a nás se schází žen, hlavně tak těch 45 v průměru, což si myslím, že je to dost a naše ženy se už na tuto schůzi těší, tak jsme to vlastně vzali s tím, že teda budeme tu výstavu tak budeme pořádat. Každý má doma těch anděličků a teď je móda anděličku, takže to uděláme s těma anděličkama. Určitě jste se podívali teď po naší výstavě, myslím si, že se líbí každému, protože máme velmi, velmi šikovné děvčata. Právě šikovnost a zručnost převážně místních žen vystavovatelek byla vidět na každém stole. Andělé to byly například malovaní, pletení z papíru nebo uháčkovaní. A co všechno předchází tomu, než takový háčkovaný anděl hezky vzorně stojí? Nejprve je potřeba mít obratné ruce, které anděla uháčkují. Toho pak hezky naškrobíte v cukru, navlečete na polystyrénovou formu podobného tvaru a pečlivě očko po očku špendlíkem připevníte a vytvarujete. Takto se během volnějších zimních měsíců, kdy není tolik práce v zemědělství, baví ženy v Prušánkách. To nejsou jenom seniorky. Já když jsem to dávala jako dohlášení, tak jsem chtěla prostě kdo, i ty mladé děvčata, ať se zapojí mladé hospodyňky, jak s pečením cukroví, protože proč, ať každý ukáže, co umí, ať nám to tady dá, jako na tu výstavu. A myslím, že tím víc, jako když se ti lidi pochlubí a my to všichni obdivujeme, co dokážou, tak si myslím, že to pro ně je plus pro každého, i pro našu jako dědinu. Prušánečtí seniori se schází pravidelně jednou v měsíci. Kromě toho, že si spolu popovídají, často plánují společné výlety. Když už jsme začínali, a já jsem spíš lámala, aby se k nám dali, protože první to bylo takové nějaké, tak jsem říkala, podívej se, máš doma sedět, když chodíš jenom do práce, nebo prostě do vinohradu, máš jenom práci. Víte co, oni se ty ženy opravdu naučili chodit a chodí rádi. Tak 2-3x do roka si jezdíme koupat. Jezdíme se koupat do Děru, do léčivých lázní a dokonce jsem objevila Dunajskou Středu, kde jsou pěkné lázně, také je tam léčivá voda, tak se tam jezdíme koupat. Tak asi pětkrát do roka si jezdí do divadla do Brna, což si myslím, že je to taky krásné, že opravdu tu kulturu má člověk jako nějak s sebou. No a hlavně, co pořádáme, tak si děláme radosti a oslavujeme si Modožou a Mikulášskou. Objednáme si večeři, zaspíváme si živio, aby jsme rádi, že se scházíme. Už jsme všechno ženy v letech a to já vždycky říkám, buďme rádi, že se scházíme, nepomluvajme se, ať se tady vidíme pořád, protože je to pro nás jedině dobře, nic jiného. Prušánecký svaz seniorů má asi 100 členů. Přibližně třetina jsou muži, žen je tradičně více. A vánoční výstavy jsou vždy v jejich režii. Drobný výdělek, který seniorky za své výrobky udrží, věnují těm nejmenším do zdejší mateřské školy. Na všech stranách je tak výsledkem této výstavy všeobecná spokojenost.